Dobré odpoledne, dámy a pánové, a vás vítám na dnešním jednání zastupitelstva. Konstatuji, že je přítomná nadpoloviční většina zastupitelů, takže jsme usnášení schopni a můžeme začít. Zároveň konstatuji, že se nikdo neomlouvá, ale předpokládám, že pan Kotek a pan Poledňák přijdou. Přesto si myslím, že můžeme začít. Dále si dovolím konstatovat, že zápis z minulého jednání zastupitelstva byl ověřen, nebyly učiněny žádné námitky a měli bychom teď přikročit nejprve k volbě návrhové komise a ověřovatelů. Já bych si dovolil do návrhové komise navrhnout pana Krejčího a pana Hanáka, pokud přijmají. Ano. Dobře. Já musím najít svoje tlačítko tady, je, dobře. Tak, takže prosím, pojďme hlasovat. Kdo je pro, aby návrhová komise pracovala ve složení pan Krejčí, pan Hanák? Ještě moment, ještě to nenaběhlo, nevím, co se děje. Já taky nevím, co se děje. Nějaká drobná porucha. Tak budeme hlasovat ručím, že dneska nám zpravovali servery a evidentně asi ne úplně jo. Podle mailu pana Svobody už by mělo být všechno v pořádku, ale asi tady není. Takže prosím, pojďme hlasovat klasicky pouze zvednutím ruky. Zápis je připraven, takže kdo je pro pana Krejčího a pana Hanáka? Všichni přítomní, děkuji. Jako ověřovatele zápisu navrhuji pana Brabce a pana Hermana. Souhlasí s tím, prosím, má někdo jiný návrh? Takže pojďme hlasovat. Ověřovateli zápisu z dnešního jednání zastupitelstva bude pan Brabec a pan Hanák. Pan Herman. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Pojďme k programu. Proti programu, který jste dostali, došlo k rozšíření, a to prosím o bod 3, žádost o pořízení změny územního plánu, bod 4, rozpočtové opatření číslo 15, bod 5, další návrh na pořízení změny územního plánu a s tím také souvisí bod 5.1. Měli bychom hlasovat o bodu 4 zvlášť, o bodu 5 a 5.1 dohromady. A já doporučuji, aby bod 5 a 5.1 nebyl schválen do programu dnešního jednání zastupitelstva, protože byl doručen na poslední chvíli. Je to poměrně závažná věc, je to změna územního plánu. Za 14 dní se schází řádné zastupitelstvo, čili bylo by dobré, aby na přípravu tohoto bodu bylo více času, aby byl tento bod předložen do řádného jednání zastupitelstva za 14 dní. Tu změnu nezahájíme dřív, tak samozřejmě bylo by to pořád součástí změny číslo 1. Má k tomu prosím někdo něco? Takže pojďme hlasovat o zařazení bodu číslo 4, rozpočtové opatření číslo 15. Kdo je pro? Všichni přítomní. A bod 5 a s tím související bod 5.1. Kdo je pro? Takže paní Macková, pan Herman, pan Poledňák, Zejda, Kotek. Kdo je proti? Všichni ostatní. Takže bod 5 a 5.1 nebyl zařazen. Na jednání dnešního zastupitelstva bude zařazen do jednání řádného za 14 dnů, s tím, že do té doby nebude zahájeno pořízení změny číslo 1. Miloši, prosím tě, předložíme to do jednání řádného zastupitelstva za 14 dnů. A to už bude pozdě, že? Ne, nebude. Řekl jsem to tady a říkám to opakovaně, do té doby nezahájíme změnu číslo 1. Bez rozhodnutí o tomto bodu. Ale opravdu jsme neměli čas se s tím pořádně seznámit a nevíme, co všechno by to znamenalo, nevíme, jak je možný přesně formulovat to zadání. Víme třeba, že odbor
životního prostředí k tomu má výhradu ve smyslu, že by bylo dobré přesně definovat, jakých staveb se to týká, protože stavba je i případné, je případná úprava koryta potoka nebo jiné podobné úpravy, meliorace na poli a podobně. Tak. Jo? Takže nezahájíme změnu do doby, než řádně projednáme tady tenhle návrh. Teď bychom hlasovali o programu jako celku se změnami, které jsme už projednali, takže kdo je pro to, aby se dnešní zastupitelstvo řídilo programem, o kterým doplněným tedy o bod 4 rozpočtového opatření číslo 15. Všichni přítomní. Děkuji. Bod číslo 1. Vybudování nových výukových kapacit na základní škole Jungmannova. Předkládá to pan místostarosta Holman, dávám mu tímto slovo. Kromě toho materiálu, co máte před sebou, ještě bych snad doplnil nějakou rekapitulací ty důvody, proč vlastně, jaké změny nastávají v tom původně plánovaném rozpočtu, který vycházel z studie, tak jsme byli na nějakých 44,166 milionech, které sloužily jako podklad pro žádost o dotaci na ministerstvu financí, kterou, jak víte, jsme dostali ve výši 30,915 milionů. A v tuhle chvíli se začalo projektovat, v rámci projekční přípravy se objevily, jak to tak vždycky bývá, některé věci vyjevily jinak než v té studii při té podrobnější přípravě, takže suma sumárum se to týkalo změny. Přibyl ten krček spojící přístavbu, ten školní pavilon s tou novou malou tělocvičnou. Ty důvody předestřela hygiena, šlo zejména o ty akustické poměry, ale získala se tím i určitá výhoda jako samostatný přístup pro veřejnost a získalo se tak i vlastně určité zázemí pro hřiště, které má tímto samostatný vchod a příslušné šatny. Takže tato změna byla jedna, dále vodárny a kanalizace, samozřejmě na základě zákona si domohli retenční nádrže asi za 600 tisíc korun a rekonstrukce kanalizační stoky, která vede vlastně pod tím budoucím krčkem spojící pavilon, přistavovaný pavilon a starý objekt školy. Takže to máme asi zhruba dalších 1,35 milionů v projekčních nákladech. No a na základě toho inženýrsko-geologického průzkumu se ukázalo, že k těm základovým pasům, co tam s nimi se tam počítalo, budou nutné i piloty, ty samé o sobě jsou za 2,4 milionů v cenách dle projektu. A prostě ty základové poměry jsou tam tak špatné, že ty piloty musí jít do hloubky až 7 metrů, což bylo opravdu překvapující pro všechny, protože nejen ta stavba té školy, ale dokonce i ta tělocvična má tu podmínku, že ty piloty nemusí jít do 7 metrů. Pro tu stavbu samozřejmě počítáme v budoucích letech, neznámo kdy, s možnou přístavbou nebo nadstavbou a pokračováním té stavby do výšky, takže tím spíš ty věci rozhodně nelze podcenit. Čili toto jsou věci odůvodněné těmi zjištěními při projekční přípravě. A jinak můžu říct, že ta změna v té ceně odhadované dle studie sama o sobě oproti teda tomu, co ukázal projekt, tak je relativně nízká. Tam je asi 5% rozdíl, čili 2 miliony v celkových nákladech navíc při tom zpřesňování dle projektu. Takže to není tak zlé, není to tak špatné, si nespomínám, že by to někdy bylo přesnější. Ale ty přidané věci dohromady sami dají další 6 milionů, proto se tedy bavíme o navýšení té rozpočtové ceny. Čili návrh na usnesení je, zastupitelstvo města schvaluje realizaci investiční akce město Kuřim, vybudování nových výukových kapacit, novostavba, v celkové výši 52,6 milionů korun, to včetně DPH. Takže k tomuto návrhu nějaká diskuse asi teď v tu chvíli navzdořu já. Já se chci zeptat na tu částku druhé etapy, my jsme to probírali v komisi samozřejmě,
Tam bylo řečeno, tam bylo řečeno, že asi má, já jsem bohužel neměl časy to provodit na té úschovně, kde to byla výstup z komise výstavby, že v tom rozpočtu nebyla částka už 2 miliony na rekuperaci, respektive na klimatizaci na. Komise doporučila, aby to tam bylo zahrnuto, tak je to v této části? Ne, ne, to navýšení je. Rada do projektu neschválila. U těch rekuperací je obecně takový problém, že oni sice samozřejmě přináší určitou úsporu v tom, že úsporu na teple, že? Ale zase na druhou stranu často vedou k zhoršení hygienických poměrů v té třídě, nebo či to větrání musí být i tak, protože ta technika samotná, ta rekuperační, často zadržuje ty škodlivé látky a ne vždycky a ne všude to všichni čistí ty filtry tak, jak by se měly. Takže z hlediska kvality životního prostředí na té škole je větší důraz kladen na to větrání a kvalitu toho větrání a výměny toho vzduchu, než na snížení nákladů spojených s rekuperací toho tepla. Takže z těchto důvodů po konzultacích, včetně teda lidí z VUT, kteří dělají právě ty kontroly tady těchto rekuperačních jednotek, tak jsme získali dojem, že ta jakási hypotetická nebo spíš teoretická úspora, kterou ty rekuperace fakt jako přinesou, takže není takovou hodnotou jako kvalita toho životního prostředí v té třídě. A druhá věc je, že ten teoretický přínos té rekuperace v té úspoře je okamžitě relativizován tím, že když té třídě skutečně pak větráte, tak tam úspora pochopitelně není taková, jako když byste nevětrali. No a nám opravdu o to větrání jde. Prostě kvalitu čerstvého vzduchu, který neprochází nějakou rekuperační jednotkou, ale prostě přichází oknem dovnitř, zatím nic nenahradí. To znamená, jestli se můžu to ještě vyšlo, že vůbec se nepředpokládá, že někdy v budoucnu to ani neinstalovalo. No, takhle technologie se můžou všelijak změnit a to vůbec si netrouhnu tvrdit, co se za 2 roky může v technologiích udát, jo, takže teď ne. No a stavebně to bude nachystaný, že aby se tam nevyhodušlo, stavební správu dnes tam bude. Pan Bartoš to doplní, protože to přesně řekne určitě. Dobrý den, stavební připravenost by měla zůstat tak, jak je v projektu. To znamená, že v podhledu budou nějaký prostory a bude tam otažené. Jsou to individuální jednotky, dokáže třeba samostatně, či neměl by být problém s ničím jiným. Diskuze může být o tom, jestli v tuto chvíli udělat prostupy přes obvodové dílo nebo neudělat. Jo? Asi se to dá udělat dodatečně, a potom na místě bude muset rozhodnout. Ale jinak ta připravenost je taká. Dobře, další dotazy. Pan Kotek. Jsem se chtěl zeptat jenom, ta přístavba má jinou výšku podlaží, než je ta původní nebo ta stará budova. Chce se zeptat, to je na rozdíl těch výšek, tam průchodu se budou právě ty staré budovy, jestli jsem to z toho obrázku pochopil dobře, je to tak? Ano, teď se upravuje v té staré budově. Je to jednodušší, než upravit tu novou stavbu. No je to i podstatně levnější. No. Herman? Zaujala jedna věc, žádost o převedení těch finančních prostředků, respektive dotace v roku 2016. Zajímalo by mě, zda, jakým způsobem je to předjednáno, zda tedy o tom bylo, už je to předjednáno, zda je to reálné, aby ty finanční prostředky byly předjednány do roku 2016, ta dotace. Protože to je dost vysoký záležitost, to je určitě předjednání peněz. Jednáno o tom bylo, pan Bartoš byl účasten toho jednání, takže může dát úplně jakoby detailní informaci a pro mě ta informace, že to předjednáno je a že to možné bude, je jediná možná jistota. Reálné to bude, až to skutečně bude, ale je to přislíbeno. Prosím, pan Bartoš. Jenom doplním, jsme na tom líp, než jsme byli na začátku, protože už víme, že nejsme sami. Už těch škol bude víc, tedy to přesouváči, oni se s tím musí zabývat nějak.
Dobře, další dotazy, prosím, ke škole. Pokud nejsou, tak se ptám, jestli je nějaký jiný návrh na usnesení nebo pozměňovací návrh. Pokud není, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení v bodě 1 zní: Zastupitelstvo města schvaluje realizaci investiční akce město Kuřim, základní škola Kuřim, vybudování nových výukových kapacit, novostavba, celkové výši 52,6 milionů korun, včetně DPH. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Pojďme k bodu 2, je to žádost o pořízení změny územního plánu. Je to materiál, který už se tady projednával na minulém srpnovém jednání zastupitelstva, které se sešlo ve velmi okleštěné sestavě, proto je materiál předkládán znovu. Tak to se omlouvám, já už mám bod 3 a prezentuju to jako bod 2, takže pardon. Je to změna, návrh na změnu územního plánu, kterou podala společnost EG Majetková. EG Majetková je vlastníkem pozemku v lokalitě Ohlus, nebo Vohlus, jak je komu líbo, a chce v této lokalitě postavit průmyslovou zónu. To je podle nového územního plánu možné. Bylo to možné i podle starého územního plánu, respektive změny, která byla provedena. A v dobách, kdy platil starý územní plán, bylo přípustné napojení této lokality minimálně v jednom směru na silnici 1/43 na Svitavskou. S hlavním napojením se počítalo ze silnice 2/385 pomocí nového železničního mostu a kruhového objezdu. A takto v podstatě to bylo schváleno a takto s tím investor počítal. Mezitím došlo k vytváření nového územního plánu, kde vůči napojení této lokality na silnici 1/43, byť to mělo být pouze do pravého pruhu ve směru na Brno, čili příjezd od Svitav a odjezd na Brno, vznesly námitky ředitelství silnic a dálnic a na základě jejich nesouhlasného stanoviska bylo toto napojení z územního plánu výjimuto a územní plán byl schválen bez tohoto napojení. Podotýkám, že to je pro město podle mého názoru řešení, které není tak dobré, jak mohlo být. Zbývá pouze napojení na silnici 2/385. Nicméně s ředitelstvím silnic a dálnic žádná jednání nevedla ke změně jejich názorů. Teď údajně podle investora a současně žadatele došlo k situaci, že ŘSD mění názor a je ochotno opětovně akceptovat napojení této lokality na silnici 1/43. Možná jsem ještě nedořekl tu myšlenku, kterou jsem chtěl sdělit před chvílí. Pro město je to výhodné tím, že by se snížila ta dopravní zátěž na 385 a poté, co by se povedlo do nějakého přijatelného stavu, někdy v budoucnu uvést stará brněnská silnice podél železniční trati, tak tudy by mohlo fungovat jakési náhradní napojení na silnici 1/43. Je to otázka budoucnosti, zatím žádný takový konkrétní záměr není, ale tím by se tato možnost otevřela. Jak už jsem řekl, dle názoru EG Majetkové je ŘSD ochotno tuto změnu akceptovat a z tohoto důvodu tento materiál předkládám a otevírám k němu rozpravu. Takže prosím, vaše dotazy. Pan Kotek. Já se zeptám jenom, to znamená s tím mostem, jestli železníci se tam nadále počítá, nebo ten investor s tím počítá, či nikoli? S tím se počítá i nadále jako s hlavní příjezdovou trasou, protože ještě jednou zopakuji, jednalo by se zřejmě pouze o napojení do pravého pruhu ve směru na Brno. To by znamenalo, že z Ohlusu by se dalo je odbočit pouze na Brno a na Ohlus by se dalo odbočit pouze ze Svitav. Nepočítá se s plnohodnotnou křižovatkou. Děkuji.
Prosím další dotazy k této věci. Zeptám se, jestli má někdo nějakou připomínku, pokud ne, jestli má někdo nějaký návrh na změnu usnesení nebo protinávrh, případně jestli chce být někdo jiný jmenován zastupitelem pověřeným pro spolupráci s pořizovatelem. Pokud ne, tak pojďme hlasovat. Návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města schvaluje zahájení pořízení změny územního plánu týkající se řešení dopravního napojení lokality Orlus pro rozvojové plochy E099 pro výrobu a skladování, která umožní dopravní napojení této lokality na silnici 1/43. Podmínkou pořízení změny je úhrada poměrné části nákladu na pořízení dokumentace změny. Změna bude projednána jako dílčí lokalita změny číslo jedna územního plánu Kuřim. Zastupitelstvo města schvaluje Draga Sokalovského jako zastupitele uvedeného, určeného pro spolupráci s pořizovatelem při projednávání změny. Kdo je pro? Všichni přítomní. Děkuji. Miloše, zařízení hlasovací nejede, tak to nemusíš mačkat. A bod 3. Je to věc, kterou už jsem začal komentovat, takže ještě jednou. Je to materiál, který se projednával na minulém jednání zastupitelstva. Je předkládán znovu z toho důvodu, že zastupitelstvo, byť bylo usnášení schopné, se nesešlo v plném počtu. Stručně řečeno, jedná se o změnu územního plánu v lokalitě železniční vlečky od železniční tratě Brno-Havlíčkův Brod do areálu Rozkuřim. Vlastníkem a současně žadatelem o tuto změnu je akciová společnost Levá na Kuřim. Já vítám předsedu představenstva, pana Hovorku, který pak by rád k tomu také řekl několik slov. A stručně popsáno, jedná se o změnu, která by současný stav, který je charakterizován jako plocha pro dopravu, změnila na tři různá řešení nebo tři různé plochy. Ta první část od napojení na železniční trať zhruba po ulici Svatopluka Čecha by sloužila jako plocha pro rekreaci. Ta je ve vlastnictví Slévárny. Ta další část od ulice, prodloužení ulice Svatopluka Čecha po vjezd pod železniční trati, který je na ulici U stadionu, by sloužila jako plocha pro bydlení. A zbytek té železniční vlečky až po samotný areál Tosky, který je, není ovšem ve vlastnictví Slévárny, ale je ve vlastnictví společnosti Demonta, by sloužil jako plocha pro sportovní aktivity. K tomu jenom bych řekl, že v této lokalitě je vlastně, nebo došlo ke změně plochy, která je ve vlastnictví společnosti Demonta, na plochu pro sport. Je to ta lokalita mezi vlečkou a stadionem dneska. Takže tam už podle nového územního plánu je, nebo ten je už určen pro sportovní využití. Na případnou stavbu obytných domů v této lokalitě se váže jedna poměrně důležitá věc, a to je, jakým způsobem by byla řešena kanalizace, protože bohužel tato lokalita je napojena spolu teda s dalšími lokalitami na jednotnou kanalizaci, která má už dnes nevyhovující přepadovou komoru, takže to bude znamenat do budoucna jednat o změně, o rekonstrukci, případně rozšíření. A v první fázi by to znamenalo především změny ve výpočtech, který nám stanovil generál odvodnění. Po dohodě s panem Hovorkou, pan Hovorka souhlasí s tím, že na nákladech, které jsou spojeny s tímto přepočtem, by se žadatel rovněž podílel.
No, to by nepodílel, ale úplně uhradil. Dobře, takže by je uhradil, protože tohle to je přepočet vyvolaný čistě potřebou žadatele. Tam by nebyly do toho zahrnuty žádné další změny. Respektive pokud by byly, tak ty už by nebyly na účet žadatele, ale na účet města, případně žadatele jiného. Takže na tomto jsme s panem Hovorkou domluveni. Stejně tak jsme domluveni, že pokud těmto změnám dojde, budeme dále jednat, a pan Hovorka mi to snad potvrdí, o tom, že by ta část, kde by byla rekreace nebo využití pro rekreaci, byla převedena za nějakou symbolickou cenu, jestli to tak můžu říct, do vlastnictví města Kuřimi. Z mého pohledu je to vše. Já s vaším dovolením bych možná teď dal slovo panu Hovorkovi, ještě než bych otevřel rozpravu, pokud proti tomu nic nemáte, předávám mu slovo. A možná jenom ještě jednu poznámku. O 17:30 měl dorazit i pan architekt Pinčel, zatím nepřišel, takže doufám, že přijde případné odborné otázky pak na něho. Takže prosím, pan Hovorka. Děkuji, pane starosto. Já bych si dovolil trošičku problematickou vlečky upřesnit a rozšířit. Pro nás to je záležitost, kterou se zaobíráme poměrně dlouhodobě, ale to roku 2008, kdy jsme vlastně naposled tu vlečku využili k těm účelům, kterým byla kdysi vybudována, to znamená pro železniční dopravu. Tehdy to byla otázka koksu, který jsme vozili z OKD, protože OKD je prostě monopolní výrobce koksovatelného uhlí, jiný způsob dopravy ani neumožňoval. Součástí investice do nových tavících pecí na Slévárně, asi víte o tom, že tam vznikla nová elektrotavěrna, jsme přestali v říjnu 2008 úplně využívat, a když jsme přestali využívat i vlečku jako takovou. Několik roků jsme ji platili, myslím, platili tak, že jsme platili firmě, která byla prostředkovatelem železniční dopravy, náklady spojené za údržbu vlečky, za její revize a tak dále. Nebyly to v žádném případě malé části, platili jsme 60 000 měsíčně. A protože čas běžel, my jsme platili pořád 60 000 měsíčně, tak jsme se začali zaobírat tím, co s tou vlečkou jako takovou vůbec. Že? Já jsem stejně naivní jako pan Potek, že jsem měl možnost sledovat minulý zasedání představenstva na internetu, se naivně domníval, v jakou revitalizaci železniční dopravy. Bohužel je to hluboký omyl, já jsem se měl, že jo. Pořád jsem říkal, jednou přijde doba, kdy to budeme využívat, jednou přijde doba, kdy ten stát to bude řešit koncepčně i s ohledem na životní prostředí. Situace je taková, že to nikdo neřeší ani s ohledem na životní prostředí, ani na stav železniční sítě v České republice. A proto jsme vyvolali jednání s tím vlastně zprostředkovatelem těch služeb a nám se podařilo horko těžko snížit náklady asi na 40 000 měsíčně, protože nám jmenovávali elektrifikace, vyhybky, údržba, plevele a tak dále. Po dalších letech marně plynoucích jsme říkali, tak co s tou vlečkou jak uchopit. Když jsme nenašli jiný smysluplnější řešení, tak jsme se rozhodli pro zrušení té vlečky, to je historie asi 2 roky zpátky. Požádali jsme Drážní úřad v Olomouci a probíhala poměrně nákladní a rozsáhlý šetření k tomu jako takovému a 15.8. loňského roku ta vlečka byla zrušena. Poté my jsme najali firmu, která zlikvidovala ten železniční stršek, když tam nejsou koleje, tam se nedá jet, bylo to odpojeno Kuřimě od tratě Havlíčků pro Tišnov, která vlastně jako taková je. No a obrátili jsme se na pana architekta Kinšla, jako člověka, který zná problematiku Kuřimi do detailů, a požádali jsme ho, aby nějakým způsobem navrhl jakýsi možnosti využití ty vlečky z pohledu jeho vizí a tak dále a znalostí územního plánu. Následovala geometrické zaměření ty vlečky, tam jsme zjistili, že ta vlečka je v reálu širší, než se dneska tváří, protože spousta našich spoluobčanů nebo občanů města Kuřimi si tu vlečku v té dolní části zabrala, takže tam jsou zahrádky, dvořechy a podobné věci takové nějaký. Ale nicméně zjistili jsme, že ta vlečka je třeba široká 36 metrů, že jo, ty dolní části, a nahoře směrem tady ke stadionu se zužuje. Ale pořád ta šířka je natolik dostatečná, aby se dala využít pro ty záměry, které tady pan starosta nějakým způsobem prezentoval. Probíhalo další jednání, že jo, a řekli jsme si, tak fajn, bylo by dobrý a vhodný. Z našeho pohledu ta lokalita je jedna z nejvlivnějších lokalit tady v Kuřimi. Vůbec z pohledu kvality bydlení, protože není zrušena žádnou frekventovanou silnici, není ani zrušená železniční trati Tišnov a Havlíčků Brod, že jo.
tak jsme si říkali, bylo by dobré, kdybychom tam nějaké bydlení jako navrhli a udělali. No a museli jsme samozřejmě přistoupit k žádosti o změnu územního plánu. A někdy v červnu letošního roku jsem pana starostu a místostarostu při jednání na Slevárně seznámil s závěrem, že jo. Pan místostarosta tom tehdy viděl jako dobrou myšlenku, nechci říkat geniální myšlenku, ale tehdy dobrou myšlenku. Říkal, by to upřesnil, míň blbou než Záhoří, tak jsem vám to přesně řekl. A vy jste říkal, mně se to hrozně líbí, ne, říkal jste, že je míň blbá, říkal jste, že se vám to líbí a že na rozdíl od Záhoří, v tom spatřujete jakýsi smysluplné užití, že jo? Když vás stejně zítra mě doneste návrh na změnu územního plánu, tak zítra se nic nestalo, protože se to nějakým způsobem zpracovávalo. Pane Orgáros, musím ale trošku korigovat, vy jste trošku vypraveč. My jsme měli další zastupitelstvo. Pan starosta, který toho byl přítomen, může říct, že se taky rovně. Pane Hovorko, teď máte slovo vy. Ano, já pana Holmana případně vyvolám. Tady jsme trochu... Takže za dva měsíce poté jsem předložil návrh na změnu územního plánu a pak se samozřejmě nějakým způsobem rozeběla diskuze o problematice, která nám vůbec neměla známa, ani jsme ji netušili, a to je otázka ta, že samozřejmě problematika Svatopluka Čecha a jednotná kanalizace, problematika fekálních vod při nějakých deštích v Lučním potoce, tak jak mě pan místostarosta informoval, a z toho vyvolaný nějaký změny. My jsme řekli, fajn, přicházíme do té lokality, bude potřeba přepočítat ten generel, že jo, jak to vlastně s tou kanalizací je, a proto jsem panu starostovi přislíbil, že se vám na tu žimu tyhle ty náklady uhradit, že jo. Nasledovala další diskuze na téma, jestli by dole museli být nějaký dva byty nebo nahoře dva byty, to bych teď pominul a přešel, že jo. Víceméně jsme předložili nějakou studii, která samozřejmě ani nemůže být rozpracována tak do detailu, abychom byli schopni říct, jak to ve finále bude vypadat, protože teď se skutečně jedná o posouzení změny územního plánu a já jsem se trošičku jako vyškolil z toho sledování našeho zastupitelstva, jak by to asi probíhalo. A nicméně pak, když vy uznáte za vhodný tuhle tu změnu posunout dál do dalšího kroku, tak určitě bude následovat ve spolupráci nás a pana architekta Kinčle nějaké další rozpracování, nějaké stanovení nějakých nákladů, a já říkám, že Slevár na Kuřim samozřejmě uměrně tomu, jak do té lokality přináší nebo přinese případně ten problém zhoršující stav kanalizace, se na těch nákladech bude podílet. Samozřejmě v žádném případě se nemůže podílet tak, jak mě pan Holman žádal, abyste to zaplatili, 20-30 milionů, to si neumím samozřejmě v tomto okamžiku ani představit, navíc tu kalkulaci vůbec neznám, že jo, ale říkám ano, budeme se na tom podílet. Následně jsem potvrdil za nás panu starostovi ten fakt, který tady zazněl, že lokalita Svatopluka Čecha směrem k nádraží v okolí Srbku ani z našeho pohledu není pro tu bytovou zástavbu hodná, a tudíž se vůbec nebráníme diskuzi za symbolickou cenu, že věc na město Kuřim, a to může využívat jako pro účinnost nějaké rekreace. Dál té zbytky vlečky v areálu Kuřim řešíme ve spolupráci s různýma firmama, že jo, máme představu, že se ta vlečka rozprodá mezi subjekty, které vlečky, a část, která je pro nás zajímavá, samozřejmě zůstane dále. Velmi stručné chronologické postup. Děkuji panu Hovorkovi, zareagovat chce pan Holman. To přišlo, kdybych já vyprávěl nějakou technologii ve Slevárně, kdybyste tam u toho takhle, Maria, co ten člověk říká, jako tak jsem reagoval na nějaké věci, které v takové lidové interpretaci jste podal, že zastupitelstvo, představenstvo, je to všechno jedno pro vás, ale to samozřejmě chápu, ale trošičku se musím ohradit vůči, v pohodě, ale já si musím ohradit jenom vůči dvou detailům. Zaprvé teda, když jsme spolu tam společně hovořili, tak jsem říkal, doneste to ne mně, ale doneste to na město, protože ten den, kdy jsme tam bavili se, tak se odevzdávali podklady a že na zastupitelstvo, které bylo další týden, se právě projednávaly další změny. A kdybyste to nedonesl a kdyby jsme to schválili a kdyby to dopadlo tak, že starosta zahájí tu změnu, tak ta vaše změna se může na program dostat až za 2 roky. Tak z toho důvodu jsem vám říkal, doneste to hned, ne, že bych byl tak nadšený tím, že vy chcete někde něco stavět. To mi bylo fakt, jako opravdu jsem to bral a dodneska to beru jako lepší variantu než některé jiné naše tady plány ve městě.
Hele, a druhá věc, poznámka, nežádal jsem vám uhradit celý 20 milionů, který zatím jsou velmi obecná cena, ale samozřejmě, že jsme spolu o tom hovořili, že ten podíl váš bude pro město důležitý, i když, a to jsme se shodli, jako tam, ten váš vstup do té lokality, je ta poslední kapka, kterou už přetékající pohár bude přetékat jen o malinko víc. Jo. Takže jenom tak nadopřesně, jinak v pohodě. Dobře, děkuji panu Holomanovi a pojďme k rozpravě, takže kdo se hlásí? Pan Brabec. No, já bych chtěl na začátek říct, že minule jsme tomu věnovali dost času. Mnozí z vás tady nebyli, ale předpokládám, že když člověk tak zaneprázdněný, jako pan ředitel Hovorka, si to dokázal na internetu najít a odhlédnout, takže zájmu každého zastupitele, který tady nebyl, bylo podívat se na to, co jsme tady minule probídali, a proto bych nerad, abychom dneska jako blbou reprízu zopakovali to, co mělo minule premiéru. Všichni jsme se hlásili se stejnými poznámkami. Byl tady minule i pan architekt Kinčo, takže podle mýho názoru, pokud se o někdo na něco ptal, tak celkem reagoval. A osobně si myslím, že to asi nebude chtít teďka ani tak velkou diskusi, protože se toho po faktické stránce moc nezměnilo. Na druhé straně předpokládám, že jste o tom diskutovali mimo zastupitelstvo, tak jako třeba i Kolka to tak udělala. Čili si myslím, že asi dlouhá diskuse je zbytečná a jenom znovu teda se omlouvám, ale připomínám, že teďka to teprve rozvažujeme o tom, jestli to vůbec pustíme do procesu, že se s tím budeme zabývat, ne, že něco schvalujeme. Děkuji panu Brabcovi. Dál prosím, pan Kotek, pak pan Peřina. Tak já chci říct, že plně chápu tu situaci Slévárny a to, že ta vlčka je byla pro tu Slévárnu spíše přítěž. Na druhou stranu jsem stále přesvědčen, že má jakýsi význam pro tu průmyslovou zónu, že to je jedinečná dopravní cesta, kterou pokud ji zrušíme, tak už nebude náhrady. A domnívám se, že pro město by bylo možná výhodnější jednat spíše o odkupu té vlečky, než se toho koridoru dopravního zcela zbaví. Takže já, když dovolíte si tady tento názor, ponechávám a při hlasování se zřejmě zdržím. Nemám nic proti té zástavbě plánované na té vlečce, protože jsou tam pěkný. Ale jde mi o ponechání toho dopravního koridoru, který nemá alternativu podle mého názoru. Děkuji panu Kotkovi, pan Peřina, pak pan Herman. Se nevyplácela ekonomicky tomu nájemci, vlastně mám Lukotrans, se to ekonomicky nevyplácelo. Tam je potřeba, aby se točilo 60 a více vagonů na měsíc. No, takže já si nedovedu představit podnik, který by tam v lokalitě měl takovou obrat, to jenom k tomu, aby viděl, jaký by ten reálný stát. Pan Herman? Já jsem jeden z těch, který na tom, pokud se vrátíme k tomu minulému zasedání, měl kategoricky proti, právě protože to není jenom návrh můj, ale mezi občanů města Kutinu, že to je jako takový nějaký přirozený pár mezi bytovou zástavbou a tím prostorem volného času, do kterého jsme v minulosti a asi ještě bude dávat další peníze a nemalý. Vyplňte se do vitalizace lidí a další věci, které tam dneska plánujeme, oddychovou dohu. To jsou věci, které jsem teda zvedl ruku proti a v podstatě souhlasím s tím, co tady nanesl pan Kotek. Jestli by nebylo řešení, a to bych se chtěl možná pana Hovorky se zeptat, zda by ta Slévárna byla ochotná
tuto lokalitu městu Kuřim od koho prodat s tím, že by to město tedy potom mělo skutečně, už by záleželo skutečně na samosprávě města, co se s touto lokalitou bude dít dál. Pokud by potom samospráva rozhodla, že tedy ano, tak prosím, rozhodla samospráva. Takže jestli můžu, byla by to otázka na pana Jiného. Dobře, děkuji panu Hermanovi a já to ještě vezmu teď v pořadí, čili pan Holman, pan Hanák, pan Peřina. No, předtím byl pan Zajda, omlouvám se. Pan Zajda, prosím. No, myslím, že mě reagoval pan Holman. Já možná, že nakonec si těch dotazů bude víc. No, právě, no, z tohohle důvodu, že by to pak zhrnul, ale dobře, ať na to nezapomeneme, pane Hovorko, zareagujte pokud možno stručně. Já, jako, no, abych nebyl nějaký vypravíček, já jsem to navízal několikrát. A říkal jsem, já nevím, co s tou vličkou. Panu Skarhovi jsem říkal, jděte si vličku, vezměte si vlastní, udělejte na tom cyklotrasu, pan starostu, vždycky kýve, že potvrzuje, že to je pravda. Vždycky jde jenom o peníze, jak se říká. Takže potřeba vidět, že ta vlečka je poměrně dlouhý a jak jsem říkal, už široký pozemek, 37 metrů, jedná se řádově o 41 000 metrů čtverečních jenom toho pozemku mimo areál, ten průmyslový, tak budu říkat celý ten areál, to jsou Kuřim. A slevárna Kuřim to v roce 2001 koupila za 25 milionů korun od to jsou Kuřim, protože to Kuřim tu vlečku už nechtěla, nepotřebovala. A už tehdy ho chtěl to Kuřim zrušit. Jinými slovy, teď říkám, účetnictví naší firmy je za cenu 25 milionů korun. Základní vyvolávací cena, můžeme se bavit tady slutovat. Já jsem rád, že to říkáte, že kdybych to řekl já, tak by mě možná nevěřili. Ne, já říkám, že to dělo. Dobře, tak potom byl pan Holman, Hanák, Peřina, Kotek. Já jsem byl. Ladě, ještě se hlasím. No, vidíš, Ladě. No, já mám to tvoje Tak já mám na rozvěd svého hodinu, že se uvlesím, aby tam byla nějakým způsobem záhojí na práci na mě územního plánu v této lokalitě. A navíc ještě bych doporučil, protože součástí územního plánu jsou je návrh na lokality, které by měly být prověřeny územní studií. A doporučoval bych, aby tato lokalita, to znamená celá věčka, protože ten záměr podle mě se, pokud má to povědomí, se týká pouze části, tato územní studie by teda pořešila celou tu věčku, to znamená dohodnotit až teda to výrobní zónu, výrobní areál, a zároveň by to území, které by toto studie nějakým způsobem projednala, bych nechal zahrnout a i srpek, bezprostředně s tím souvisí, a i tu lokalitu, kde se uvažuje s výstavbou té jízdárny. Takže ta studie by byla by to studie, územní studie, myslím číslo 10, nebo kolik, protože v územním plánu mám už 9, byla by to desátá, která by celý tento, celou toto lokalitu nějakým způsobem pojednala, protože teďka už se tady řeší takové technikály, jako je odvodnění, nebo respektive to oblasti, to by se potom mohlo všechno řešit v rámci této studie. Je to můj návrh, který se potom dokonce podobí. Dobře, děkuji panu Zajdovi. Já se jenom zeptám asi pana Kinčla, jestli bychom měli teď k tomu nějak doplnit usnesení o požadavku na zpracování územní studie. Může to tam být, ale ono to taky stejně, protože může vyplynout projednání teda. Dobře. Myslím, že v tom usnesení to teď asi nemůžeme. Dobře, děkuji. Určitě nejsme schopni teď schválit zadání, to v žádném případě. Že? Takže jestli se to dobře pamatuju, slovo má pan Holman, pak pan Hanák, pan Peřina a pan Kotek. Já teda hned řeknu, že bych souhlasil s tou územní studií v té lokalitě, určitě jenom je otázka jenom, jestli ten rozsah té územní studie, respektive to území, které by mělo pojednávat, jestli by měl odrážet právě tu problematiku vodohospodářskou a postihnout celou tu oblast, ta je poměrně široká, anebo by se měl zúžit prostě na tu lokalitu vymezenou, řekněme, loučkami a ulicí Umanova. Obojí je možný, pro obojí se najdou nějaké důvody, ale myslím, že čím větší by ten rozsah byl, tím méně pravděpodobné by bylo, že by to jako
dávalo smysl. Ono se lépe pracuje v tom území, když to má opravdu nějaký uchopitelný rámec. Myslím si, že ty debaty, které tady posledně byly vedeny, mě teda zaměstnávaly moji mysl ještě asi půl hodiny po tom posledním zastupitelstvu, kdy z úst pana Brabce a z úst pana Hermana zazněly dva takové ideové důvody pro to chápat nějak vlečku. Jo? Pan Brabec, jestli se nemýlím, tak říkal, že vlastně tím, že ty domy právě na té vlečce vyrostou, tak se tímto nějakým způsobem jasně vymezuje konec toho zastaveného území. A pan Herman zase viděl ten vál jako hradbu, na kterém už by nic stát nemělo, protože právě to je ten vál a ta hradba. Dneska, když bychom se bavili o tom, nebo nebavíme se o tom, a věřím, že se asi o tom moc ani bavit nebudeme, o tom odkoupení té vlečky, tak mě to už trošičku zavání takovým středověkým uvažováním, že si město jakoby potřebuje koupit nějaké hradby, aby bylo schopno regulovat rozvoj svého území. Já myslím, že právě to územní plánování by mělo sloužit k téhle regulaci v moderní době, a že jako, i když ta vlečka skutečně jako hradby vypadají, tak bychom je tak neměli chápat. Jo? Je to prostě nějaká součást města a tvářit se jako, že musíme vlečku zachovat, aby nám jasně říkala, kde to město končí. Ne, to nech nám jasně říká územní plán. No, územní plán by to mohlo říct podle toho, kde je vlečka. Tak, pan Hanák. Děkuji panu Hanákovi na řečnickou otázku, řečnická odpověď, kdo tady bude po příštích volbách, nevíme nikdo, jaký bude jejich názor, nevíme nikdo a to může být úplně odlišný od našeho, takže teď bychom měli rozhodovat v sestavě, jaké tady jsme a s názory, který máme, tak pan Peřina, prosím. Já jenom poznám k tomu odpuku. My se chystáme budovat novou budovu školy, máme rozjednanou opravu kulturního domu, připravujeme výstavbu sportovní haly. A opravdu si nemyslím, a majetek městský, který tady je, jak to jsou hotelny, jak to je stadion, si zasluhuje další pozornost. Já si opravdu nemyslím, že bychom měli peníze utrácet za něco, co pro nás z mýho pohledu teda nemá význam. Děkuji, pan Kotek. No, já se jenom pozastavu nad tím, že do toho zastupitelstva nikdy neproniklo to, ta nabídka strany Slévárny. Nespomínám si, že to zde bylo někdy řešeno, považuji to za zcela zásadní věc a podívám se nad tím, jak je možné, že tak zásadní věc se nedostala do jednání zastupitelstva. To za prvé. A za druhé, bych chtěl říct, že ta cena, která zde byla v městnosti zmíněna, tak tu jako vlastně za přijatelnou, já sám bych přednostil tedy ten výkup. A pro mě to má vyšší prioritu než sportovní hala nebo kulturní dům. Dobře, děkuji panu Kotkovi, jestli dovolí pan Brabec, než mu dám slovo, jenom stručnou odpověď. Debaty o případem odkupu se vedly, ale nikdy nebyla nabídka učiněna oficiálně, takže proto to nešlo ani na zastupitelstvo. A pokud se bavíme o odkupu, řekl bych, nevyužitelného majetku pro delší dobu za část v milionech korun, vůbec si nedovedu představit, že bychom něco takového mohli schválit. Pan Brabec, pak pan Poledňák. Chci zastavit u termínu hranice města.
Jasně, v středověku to byly třeba hradby, ale každé město má jakési přirozené hranice. Může jít mít vodní tok, silnice, železnice, rybník a podobně. A v tomhle smyslu je podle mého názoru skutečně ta vlečka jakousi přirozenou hranicí města. Kdyby po několika letech, nebo možná třeba desetiletí dvou, došlo k tomu, že někdo skoupí nebo smlouva v budoucích si zajistí pozemky za vlečkou, tak by mohl uvažovat o tom, že tu vlečku, abych tak řekl, rozhrne do kraje. Což by bylo v tom případě relativně finančně jednodušší, než takhle, kdyby chtěl tu přirozenou hranici zrušit tím, že tu hmotu, z které je vlečka tvořena, postupně naloží na nákladňáky a odveze. Proto si myslím, že když teď tam de facto to těleso té vlečky z větší části zůstane, i když část toho bude muset být likvidována a bude zastavena, tak je to určitá jistota, ale to už bych se zase dostal k tomu, o čem jsme se bavili minule. Chci jenom říct, že hovořit o hranicích města a považovat vlečku za hranici města není pro mě nic středověkého. Děkuji, já jenom technickou. Nemyslím si, že by bylo možné jednoduše rozhrnout vlečku do krajiny, protože s tím se musí zacházet vzhledem k provozu, který tam byl, úniku paliva, oleje a podobně jako s odpadem, nikoliv jako se surovinou nebo se zemí, s ornicí a podobně. Čili ta sanace by byla podstatně složitější a nákladnější. No, doplním, jenom jsem se právě teď chtěl zeptat, z čeho vlastně ta vlečka tam je, jsou to šutry velký, takže to by asi fakt nešlo. Pan Poledňák. Já podporuji změnu toho územního plánu, zejména z toho důvodu, že si myslím, že je nepřijatelný, aby v patové situaci vlastně díky činnosti nebo nečinnosti města vlastně byl nějaký větší kus soukromého majetku. Ale myslím si, že se ta změna územního plánu nevylučuje s tím, abychom tady hledali společnou vůli, proto to takovou. Protože si myslím, že to je mimořádně strategický pozemek, že jiný tady takový není. A samozřejmě město nemá pomysleno budovat halu a já nevím, co všechno. Podle mých informací se také uvažuje o nákupu nějakých komunikací, areálu, dos a podobně, což já vidím jako nesrovnatelný rozdíl jako mezi tím, co zůstane na vždy komunikací a mezi pozemkem, který v podstatě může nabít zcela jiných významů vlastně, protože takovou dálku nedohledneme. Takže já bych v této chvíli v žádném případě nechtěl házet vlastně podobně někomu, kdo něco vymýšlí a chce zužitkovat ten majetek, který má. Nicméně dovolil bych si vás tedy předlovat nebo získat na myšlenku, aby jsme uvažovali o tom, že to teda koupíme, protože jestli tomu dobře rozumím, tak vy nechcete se ztrátu, tedy v hospodarnictví. Já jsem říkal, že to je základní vyjednávací cena, to je logický, cokoliv bude podstatní hodnotu věc. Nerad bych to, abychom to zdržovali tady, jako, jo, zase nějakými chyměrami, ale pokud tu jednotu najdeme, tak já si myslím, že strategičtějšího pozemku v Pořivně není a toho už nebude. Asi vůbec by nějaké být. Takže já bych byl proto pro teďka odsouhlasit a dál hledat teda nějakou společnou vůli. Jestli můžu jenom stručnou reakci, tak jak tady pan Hovorka říkal, tak je pouze jakási úvodní studie, ze které ještě není jasná ekonomika a podobně, tak jak se to bude všechno zpřesňovat, tak třeba investor dojde k tomu, že to není vhodné ekonomicky na výstavbu, nevyplatí se to, pak se o tom budeme moci bavit dál, ale neviděl bych v tom problém. Takže pan Herman, pak pan Vlček. Já ještě jednu jedinou malou poznámku, co mě utvrdilo minule v tom mém názoru, v podstatě takový trošku strach z toho, co se stane, když se v této chvíli je pod tou železniční vlečkou malý dílek, který se dá projet do severní zlovy. Pokud dojde k tomu, že z toho bude stavební, to bude vlastně prostor pro stavbu, ten dílek může zmizet, jakože asi zmizí, a v té chvíli se nám otevírá
komunikace do těch do klidové zóny. A co je nebezpečí, že tam v podstatě máme v plánu, nebo respektive teď se koketuje a vím, že se zpracová EIA k tomu té jízdárně, že najednou tedy problém, který by byl neřešitelný dopravou vlastně přes od ulice Husové, bude jednoduše vyřešen vstupem z ulice u stadionu. A potom teda ostrouháme skutečně a město pak už nebude moc udělat. No a zavedeme si tam dopravu teda v plném rozsahu. To jsou argumenty, které mě vedly k tomu, že raději navrhují prodej, než odkup, než k tomu, abychom to takhle pustili a pustili skutečně tento prostor do rukou trhu. Děkuji panu Hermanovi, hlásil se pan Vlček, pak pan Holman, ale jestli technickou mohu, já taky technickou jenom. K tomu v podstatě bez vůle města nemůže dojít, protože zaprvé město podél Vlečky vlastní pozemky až s výjimkou dvou pruhů až někde do poloviny té trasy k tunelu, čili tam má město svoje vlastní pozemky a za druhé ani si nedovedu představit, kdo by to investoval, ten, kdo tam chce postavit tu konírnu asi ne, protože to by byla tak drahá dopravní stavba, že... Pan Vlček. Jenom tu rychlou technickou, jenom prostě... Pan Holman technickou. Jestli můžu v reakci na to, no. Že když bych... Já nechápu furt, proč se bojíme toho, že někdo po nás změní územní plán. Se to nebojíme. Ne, ale že takové obavy, jako že tam potom zavedeme dopravu, to prostě teď ani není možný a územní plán to neumožňuje. A my se toho bojíme, že by se to mohlo stát, no tak v tom případě se ale klidně můžeme bát toho, že někdo jiný po nás tu Vlečku, kterou my za draho koupíme, zase prodá jako stavební pozemky. Prostě bát se můžeme furt něčeho, po nás může každý rozhodnout nějak jinak. Ta té obavě nezamezíte, protože koupíte Vlečku. Nebo důvodu k těm obavám. Děkuju. Pan Vlček. Já jsem v krátkosti chtěl říct, že stejně ten územní plán my jsme tady v té lokalitě změnit museli, protože ten účel, pro který tam ta barva je vymezená, tak ten už to prostě nesplňuje. Já jsem o tom dlouho přemýšlel, já budu dneska pro tady ten podnět na tu změnu, ale plně souhlasím třeba s panem Zejdou ohledně té studie, aby se udělala a v takovém rozsahu, jak pan Zejda říkal, myslím, že ty návaznosti tam určitě jsou. Já jenom do budoucna, možná pro pana Hovorky si nedokážu představit, že by se nějak výrazně teď tu studii, kterou máte, nebo spíše takový vizionářský pohled, že by se to nějak výrazně změnilo z toho pohledu, třeba že by ta Vlečka zmizela celá, což to jenom tak. To si neumím představit ani mě, to spíš dotaz na pana architekta, ale odtěžení nebo odpadrování a skutečně uložení těch milionů kubíků odpadu, to říká pan starosta dobře, když je zemina, tak je zemina, jak by neze zeminou pohledě, je to odpad. A tohle to zemina není, to je kámen a ten uložit, to je v milionech dneska a to se tam počítá s minimálním odtěžením, to může říct pan architekt, čili odtěžit a zmiznout, no nevím, kdo by ty 10 milionů zaplatil. Takže jenom si tomu rozumím správně, tak to, že ty baráky jsou myšlený zapuštěný zhruba půlkou do té Vlečky, tak není z důvodu, že by to tam nějakým způsobem nás mělo uklákolit, že to nebude prostupný a pokračovat dál z toho důvodu spíš ekonomicky. Takhle těch důvodů je víc, jo, jako my to vnímáme jako tu bariéru, ale zároveň samozřejmě ten ekonomický aspekt je tam strašně důležitý. Protože tak, jak tady před chvilkou někde zaznělo, rozhrnout nejde. Všude jinde jsou cizí pozemky, jo. Takhle je pozemek, co vlastní pan Hovorka, ta Vlečka z ní takhle roste, jo. Takže jako pokud by měla Vlečka odejít, tak na ta trochka odvíst někam a pak přesně to se dostává do toho režimu, o kterém mluvil pan Hovorka, je to odpad, ukládá se to a nemám to spočítaný, ale věřím, že to bude v řádech milionů, možná i přes desítky a tak dále. Takže to jako do jakýhokoliv projektu v tomto místě bude vždycky hrát pro vytvářku. Kdo dál, prosím? No má už někdo správný příspěvek. Já jsem se chtěl tady zpustit.
až když a ukázat pozemky ve vlastnictví dneska. Co je tady, jsou pozemky města, takže skutečně někde dovolili to pozemky města a pak ještě neustále jednáme s dalšími vlastníky o výkupu. Tak, jestli je to všechno, já poprosím pana Zejdu, jestli nějak navrhne doplnit stávající usnesení, tak aby obsahovalo podmínku zpracování územní studie. Já bych to tam rád měl asi v tom smyslu, že bylo chcete, že v rámci přípravy zadání by se zvážila případná územní studie. Spíš by to mohlo být nějak formulováno za podmínky zpracování územní studie. Já jenom bych to nerad spojil s tímhle usnesením, protože jsem přesvědčený o to, že územní studii v tom území, ať už bude ve větším či menším rozsahu, tak nemůžeme zadat v rámci téhle změny číslo 1, protože tu by dělal projektant, který vlastně je už dneska zainteresovanou stranou v celém řešení té lokality. Bylo by dobré si jaksi pohlídat určitou nezávislost ve zpracování téhleté územní studie a nezadávat někomu, kdo v té lokalitě řeší zájmy svého klienta. Myslím, o tom jsem přesvědčený a nerad bych to splétal do tohohle usnesení, protože tím bychom to podvázali a bylo by to součástí toho. Není to pravda. To není součástí oficiálního procesu zpracování územní studie, čili to neznamená, že tu studii by podle tohoto usnesení musel dělat zpracovatel změny, takže to pravda není. Omlouvám se, tohle má starosta pravdu, že to není až tak, ale tím pádem to nepatří do usnesení, dal bych to samostatně. Dobře, pan Brabec. Technickou. Já bych to do toho usnesení taky nedával a myslím si, že můžeme kdykoliv přijmout usnesení, že zastupitelstvo města podmiňuje schválení změny vypracování té studie. A to nemusíme dělat bez. Děkuji. No, můžeme to udělat dneska. Jako, říkám, že nemusíme. Že zastupitelstvo města podmiňuje schválení této dílčí změny územního plánu vypracování studie, ale protože nevím, jak to přesně naformulovat do slovíčka, tak si myslím, že to počká do příštího zastupitelstva. Já poprosím, pardon, jenom Laďo, jestli k tomu má něco k věci přímo pan Kinčl. Já jsem chtěl říct, já si myslím, že tak, jak to říkal pan Zejda, tak mi to přišlo úplně jako čili za podmínky vypracování územní studie. Já bych bylo to prověřit možnost zpracování územní studie. Dobře. Dobře, ten rozsah teďka asi nejde úplně přesně určit, jo? Takže to se musí jakoby prověřit v rámci toho zpracování územního plánu. Dobře, ale pojďme to teda zkusit zapracovat do toho usnesení konkrétně. No, ale pan Zejda to řekl a myslím, že ta věta, tak jak už řekl, byla úplně správná. Takže poprosím návrhovou komisi, aby s panem Zejdou modifikovali usnesení a vyhlašuji 3minutovou přestávku, doufám, že to bude stačit. Děkuji. Ještě na pan doktor ještě pardon? Takže to vypustíme z toho usnesení, ale udělíme nové samostatné usnesení, které bude tady bude nějaký způsob. Dobře, domluvte se spolu, může to být klidně nové usnesení, nevidím v tom problém, myslím si, že to projde. Takže 3 minuty na formulaci usnesení. Tak prosím, pojďme hlasovat, já se ještě zeptám, ví někdo, tam zmizel pan Ondrášek, jestli ho došel? Musí odejít, dobře. Tak pojďme hlasovat, jsme tady všichni, kteří zůstali. Návrh na usnes, pardon, ještě bych chtěl dodat, že pan Zejda netrvá na tom, abychom hlasovali dnes a připraví ten návrh do příštího jednání zastupitelstva. Takže návrh na usnesení zní, zastupitelstvo města schvaluje zahájení pořízení změny územního plánu Kuřim, spočívající ve změně funkčního využití plochy dopravní infrastruktury, bývalá vlečka,
z části na plochy smíšené obytné v rozsahu do žádosti, část na plochy veřejné zeleně a část na plochy sportovního vybavení za podmínky úhrady poměrné části nákladů na pořízení dokumentace změny žadatelem, včetně úhrady změn generálu odvodnění města Kuřim, souvisejících s předmětnou změnou územního plánu. Zastupitelstvo města schvaluje dle zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu v platném znění starostu Draga Sokalovského jako zastupitele určeného pro spolupráci s pořizovatelem při projednávání změny. Kdo je pro? Pan Vlček, paní Matějčková, pan Peřina, paní Macková, Poledňák, Zejda, paní Strnadelová, Jarušková, teď jsem přemýšlel, abych to řekl dobře, řekl jsem to blbě. Pan Krejči, pan Brabec, Ambroš, Sokalovský, Holman. Kdo je proti? Nikdo, kdo se zdržel? Zbývající čtyři, čili pan Hanák, Herman, Kotek a Burkard. Tím jsme vyčerpali běžný program, nebo řádný program zastupitelstva a ještě rozpočtové opatření. Takže rozpočtové opatření, bod 4, je to rozpočtové opatření, které se týká jediného bodu, a to financování stavby, přístavby k základní škole, k budově základní školy Jungmannova. Další bod v tomto rozpočtovém opatření není. Důvodová zpráva byla vlastně proč? Důvodová zpráva k tomu byla. Zastupitelstvo, návrh na usnesení zní, zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření a chybí tady číslo. To bude doplněno 15? 15 k rozpočtu města Kuřim na rok 2015 dle zápisu. Má k tomu prosím někdo něco? Má někdo nějaký jiný návrh? Pojďme hlasovat, kdo je pro toto usnesení. Všichni přítomní, takže teď jsme vyčerpali program až na bod různé. Já bych si dovolil bod různé otevřít několika informacemi. Ta první se týká stavby průtahu. Schválili jsme tu změnu. Jo, schválili. Takže oprava vozovky pomalu spěje do finální fáze. Dnes a zítra se pokládá poslední takzvaná obrusná vrstva od ulice Nádražní až po křižovatku za zámkem, za parkem, čili u statku. Zítra by pokládka měla proběhnout v protisměru, čili ve směru od Tišnova. Příští týden, začátkem týdne, pokud nedojde k nějaké extrémně změně počasí, by se provedlo vodorovné a svislé dopravní značení a poběží správní řízení. Pokud správní řízení dobře dopadne, tak komunikace bude uvedena do předčasného užívání, čili ve stejném režimu, jako je ulice Tyršova dnes. A předpoklad, prosím, neberte to úplně na 100%, ale předpoklad podle zprávy o údržbě silnic je otevření v pátek 9. října. Za snížené rychlosti, za pokračujících dalších oprav a úprav komunikací, veřejného osvětlení, kabelizace, veřejné zeleně. Předpoklad je, že tato část stavby bude trvat ještě v rozmezí 6 týdnů až 2 měsíců a doprava při ní nebude zastavena úplně, ale bude v určité době a v určitých místech, o tom se ještě vedou jednání, omezená semafory, čili bude to doprava jedním pruhem. V té souvislosti, pan Bartoš, chce něco dodat? Ne. Je to tak, že to jednání probíhalo paralelně s jednáním zastupitelstva, ale informaci mám takovou. V této souvislosti v okamžiku, kdy bude takto zprovozněna ulice Tišnovská, bude uzavřena ulice Luční, protože tam došlo také vinou zvýšeného provozu a hlavně tím, že nebyl respektován zákaz vjezdu vozidel na 3,5 tuny, došlo k roztržení opěrné zdi v korytě Lučního potoka hned vedle toho panelového přechodu do garáží, mezi tím panelovým přechodem ke garážím a
podjezdem pod železnici. Povodí Moravy je připraveno na opravu, už má vybranou i firmu a v podstatě čeká na, nechci říct náš pokyn, ale čeká na to, až řekneme, že objížďka, nebo že není potřeba tato cesta pro dopravu ve směru na Tišnov a bude okamžitě zahájena oprava této zdi, aby tam nedošlo k nějakému problému. Podle vyjádření statika při běžném provozu nehrozilo zřícení té zdi, pokud by tam ovšem dojela nějaká přetížená dodávka nebo menší kamion, tak by se tak stát mohlo. Čili tam bude zákaz na nějakou dobu podle Povodí Moravy 3 až 4 týdnů, kdy bude úplně uzavřena ulice Luční v tomto místě. Co se týká této stavby, tak je to z mé strany zatím asi všechno. Pokud se k tomu chcete na něco zeptat, dejte se teď. Pan Herman. Já bych chtěl požádat o jednu zásadní věc, protože i když teďka ta komunikace bude otevřena, tak do dopravní špičky bude určitě zase ucpán. A jako vzhledem k tomu, že ti řidiči si zvykli jezdit po těch objížďkách, tak věřte tomu, že ten provoz se přesune z té hlavní silnice opět do ulice Podhoří například. Takže já bych chtěl požádat o to, aby patřičnými značkami byl ten průjezd těma objížďkama zakázán. To znamená, dopravní obchozy je povolen, aby to skutečně v těch špičkách bylo pohlídáno, respektive kontrolováno, protože skutečně ta komunikace v Podhoří, jak v jakém stavu je, součástí a provoz tam je dneska úžasný a to jsem dneska viděl ve 4 hodiny odpoledne, když se to tam uzavřelo, nebo respektive ucpalo u nádraží, kolik těch aut najednou jezdilo Podhoří. No. A to je ošetřeno semafory, asi nedovedu představit, když tam ty semafory nebudou, a ti řidiči tam začnou jezdit, jak to tak dopadne. Já na to... Některý chvíli požívat, tak o to bych požádal, možná poprosil, protože tam je to opravdu, která tady užívá. Odpovím na to asi takto. Samozřejmě tyto úvahy jsou naprosto, bych řekl, legitimní a správné. Nechtěl jsem se tady o tom příliš rozšiřovat, ale počítáme s nějakými úpravami dopravního značení, ale máme obavu, že to nepomůže. Takže vzhledem k tomu, že i most na ulici U Potoka vykazuje jakési závady, je tam opadaný beton, vylezají z něho armovací dráty a podobně, tak čekáme na výsledek posouzení statikem a je docela možné, že se budou muset provést nějaké větší zkoušky a do doby, než budou ty zkoušky včetně sond provedeny, tak ta doprava tam bude zastavena tímto výjezdem úplně. Počítáme v první fázi s dopravním značením a čekáme na výsledek statického posouzení toho mostu. Jo? Paní Matějčková. Jedna strana se vrátí, tak já teď začnu dát svůj pozor. Jste řekl, že teda to Povodí Moravy šlo jako na tu ruční, ale samozřejmě to určitě nebude, to nepadne na den, kdy bude otevřený jeden pruh té hlavní a tam bude snížená rychlost, takže jak říkáte, takže na tu zkoušku, že jo? Takže všichni pojedou opět po polí směrem od Hřbitova, proudě, oni jezdí po proudě. Vzhledem k tomu, že... Já na to zase odpovím, vzhledem k tomu, že tuhle tu opravu připravujeme z Povodí Moravy, a hlavně Povodí Moravy už několik týdnů, a to poměrně dost týdnů, v podstatě je možné spustit i během několika málo dnů, Povodí Moravy má vysoutěženou firmu a je to pouze otázka uzavření, formálního uzavření té ulice Luční a může se stavět během několika málo dnů, čili no. Předpokládám, že nedojde k tomu, že budou instalovány semafory a bude průjezd na úplně ulice Luční a mezi tím chystáme ještě jiné dopravní značení, které by tam mělo zůstat stabilně, počívající hlavně zabránění průjezdu a bude instalováno. Oni určitě se teda vrhnou někteří tak, jak už teď přestavují a jedou tou vozem té Luční ulice, která je vlastně úplně od hlavní silnice, tak i tam a projíždí a radši chvilku čeká, jak projede tam, jako na zemře, když se jede tam. Takže tam vlastně strhají ty břehy, takže ta by se měla pak zavřít nahoře, jak je to, jak je Luční až nahoru, těch nových baráků. Tak tam ten kousek průjezdu
tam není důvod, proč by tam mělo být to průjezdné. Jako proč, jo? Protože oni jedou, víte, co myslím teď, ano? Já jako úplně přesně nevím, co myslíte, obecně uzavření jakékoliv veřejné komunikace musí být právní titul, jo? To není možné jen tak lusknout prstem a zavřít to. Ale tam to není komunikace, to je vyloženě prašná cesta, obyčejná, to... která se táhne takhle dál a vede to k tomu mostu, ale to, co se děje teda už tam, to přesahuje všechny fantazie. Je to veřejná komunikace. I když není úplně kvalitní, ale říkám, určitě uvidíme, jak ta situace bude, já jsem připraveni do nás řešit. To řekl správně pan Herman, co tam na učení teďka obyští kouta, tak 16 tam jezdí konkrétně celá Vysočina a všichni, kdo jedou na Brno a tak dále. Není to pravda. Občas někdo to tam zarazí, nějaký nevím kdo. Tak to tam chvíli ustane, jak to já na to zase musím reagovat, to je taková obecně rozšířená fáma, že tady jezdí celý půl Vysočiny a celý Tišnov, není to pravda. Není to pravda, ten směr od Tišnova se rozdělí do tří proudů, jeden jde přes Lipůvku, proto také každý den od Lipůvky k Černé hoře jsou kolony a čeká se tam zhruba půl hodiny, někdy ty kolony dosahují až ke křižovatce tady. Další část jezdí přes Vinačovice do Bystrce, kde si počkají 20 až 30 minut na semaforu. Dneska jsem byl v Vinačovicích u pana starosty, takže ten jednoznačně říká, že ta doprava je tak asi dvojnásobná proti běžnému stavu. A nejmenší část toho jezdí přes Kuřim, jenom když si spočítáte kapacitu proti běžným 14 tisícům, proti běžným 14 tisícům, co jedou od Tišnova a proti běžným 20 tisícům, co projedou Tišnovskou, tak tady jezdí možná pětina aut. Takže není pravda, že by většina Tišnova jezdila přes Kuřim, je to velká menšina, ale nemůžeme... Ale i tak to stačí. Dobře, ale nemůžeme Kuřim odříznout úplně od jedné své části. Já bych ráda, aby se odnaučili, jakoby jezdí, co tam teďka jezdí, aby už tam nejezdí, protože tam už se jezdí i po poli. Skočte pod kola. Dobře. Já tomu... Dostali jsme do školy, takže mě to tam přijde hrozně, ale ne, mě spíš o to, jestli, aby se to na tu chvilku odnaučili vlastně, jako by tam a jezdit. Ale to jsou opatření, které opravdu tady nějak ventilovat ani nelze. To prostě buď se tady na veřejném fóru budeme bavit o právních titulech, a to je debata mnohem složitější, anebo chci slyšet něco, co ti tady stejně nikdo nemůže říct. Takže se na to prosím tě teďka tady nepte. Já si dovedu představit jedinou odvykací kůru a to jsou elektrošoky, ale to si myslím, že nejde aplikovat. Ještě tohle opatření se úplně na mysli nemyslel, ale neměl. Teď to bylo hlavně o tom, jestli ten, já vím, že to drahé, ale jestli tam zůstane ten semafor, je i po otevření hlavní, nebo ne? Semafor tam v první fázi nebude, protože bude úplně uzavřená luční. V té části, no a to bude minimálně 3 až 4 týdny, a během toho uvidíme, jak bude vypadat provoz na Tišnovské, podle toho se zařídíme, jo? Tak radši budeme opravdu dělat pro. A druhou informaci, jenom pokud jsou mezi námi příznivci golfu, tak o víkendu se na Kaskádě koná, řekl bych, nejvýznamnější turnaj v České republice v letošní sezóně, PGA Tour, Czech PGA Tour a za přítomnosti vlastně kompletní české špičky. Pokud někoho zajímá golf, bude to pěkná podívaná. Ale možná ještě víc vás bude zajímat medový den. No. Dobře, tak prosím další dotazy, pan Brabec. Pan Brabec, já si jako myslím, že už musí to vyšlo, jestli ještě někdo chce cestování a že mu taky jezdí po poknama auto, tak mu dá možnost. Ne? Ne, takže cestování už jsme... Ne, dobře, prosím. Já teda... Odteď vážně. Já teda k tomu něco mám. Takovou kuriozitu, rychle pro zábavu. Chtěli u nás udělat setkání ekonomických rad Tišnovského děkanátu v brněnské diecéze a obce z okolí
odmítli, protože v Kuřimi jsou samý objížďky a nedá se tam dostat a jedou se místo toho setka dežďáry. To, abyste věděli, jakou pověst má v současné době průjezdnost Kuřimi. Jo? A jinak teda jsem vás chtěl zaprvé pochopitelně pozvat na medové dny, který je de facto jeden, medový den, neděle 4. října. A ještě jednou zopakovat, prosím vás, přátelé, je to za komendou. Jo? Tam k zámku nejezděte, bude tam položený nový asfaltový koberec a mohli byste se přilepit. Ale jste se dešli zvláni, doufám, že počasí vyjde. A ještě jednou teda zopakuju, co jsem říkal minule, že se na konci října uzavře kultura, čili předpokládám, že pan starosta nás rád pozve na krojované hody. Moc už nám to tam v té době nebude topit, ale vy si když tak uděláte nějaký hezký požár a zahřejete si to tím, tam. Tím panem starostou byl myslen pan starosta hasičů. Hasičů, sboru dobrovolných hasičů Kuřim. Takže jsem byl vyzván, takže 17. října, tak jako každé ročně. A srdečně vás všechnu, myslím si, že je projovaný bude všech na místě a že ty děti, kteří jsou většině úplně ty nejmenší, bude krojizovat paměti, takže všichni se podívat rádi, vás přivítáme. To je první věc a druhá věc, já se musím vrátit k vystoupení pana Brabce. Děkuji, že mě vyzval, že mám pozvat občany, ale víte, pan Brabec, ono tam v tom podvozí, jezdí maminky s kočárkama, tam jezdí děti, na koloběžkách a podobně, jako, ono to není k smíchu. Zatím se tam nic nestalo, ale myslím si, že i pan starosta zažil svoje, když tam řešil nějakou záležitost, to skutečně s některými řidiči, v tomto státě není jednoduché. A když jdete s dítětem, dvouletým, tak máte co dělat, abyste uskočili. Aby vás málo nezranoval ten rodič. A to je skutečně, to není k smíchu. Tam skutečně některý chvíli jde o život. A optejte se těch lidí, ne co tam bydlí, ale co tam chodí s těma maminkami. Dobře, děkuji. Já se k té dopravě pořád nechci dokola vracet, ale je pravda, že charakter Prohoří je trošku jiný než charakter Husovy a Úzy. Je to obytná zóna, není tam chodník. Vzhledem k tomu, že pravidelně několikrát měsíčně měříme, nebo respektive policie České republiky měří, tak na Prohoří jsou experti, kteří jsou schopni jet téměř 50 km v hodině, v zóně, kde je 20 km v hodině, takže náš odbor dopravy se těší na správní řízení tady s těma lidma. Takže měří se pravidelně, překračování rychlosti tam není úplně, bych řekl, časté, ale děje se a někdy je hodně výrazné a je pravda, že to je situace, která není úplně příjemná. Dobře, ještě se hlásil pan Poledňák. Já jsem obdržel informací, že za kabelovou televizi bylo zaplaceno do této chvíle 20 milionů korun. Což je v předstihu a velká část té ceny. A myslím si, že při té příležitosti si můžeme říct, že kabelová televize, přestože jsme ji přestali vlastnit, funguje normálně. Babičkám nebyla televize. Nedošlo ani k likvidaci, ani k žádné spekulaci, ani k světu. Majitel se snaží obstát konkurenci a město nespravuje čemu nerozumí. Peníze jsou skoro všechny. Já to stručný komentář, protože to není úplně přesná informace, na náš účet přišla zpátka 16 milionů korun, ovšem zatím bez oficiálního vyjádření, že jde o předčasnou splátku. Takže pokud to tak bude, tak pak to, co řekl pan Poledňák, naprosto sedne nebo sedí. Pokud ovšem došlo k nějakému omylu a budeme ty peníze vracet, tak pak to... Tak to není pravda úplně. Čili ano, přišly peníze, ale nepřišlo od druhé strany, to znamená od KTCZ, nepřišlo oficiální vyjádření, že jde o mimořádnou splátku. Zatím. Jinak, že kabelovka funguje, to je pravda a doufejme, že bude fungovat minimálně stejně a ještě lépe i nadále.
Tak možná ještě jedna pozvánka, kterou můžeme za 14 dnů zopakovat. 28. října, jako vždy, budeme i letos klást věnce pomníku dole na náměstí 1. května. Je to Den české národnosti, takže tímto zvu samozřejmě vás všechny, také všechny občany. A pokud se nám povede, dobře, neřekl jsem to nepřesně, Den české státnosti na svatého Václava, Den vzniku republiky, tak to je pravda. A pokud se nám to povede, ještě to není jisté, chtěli bychom do Kuřimy dostat výstavu, která je věnovaná českým a polským letcům britské královské, britských královských leteckých sil. Byla by ještě v Domě kultury. Z mé strany asi opravdu všechno, poprosím o případné další vaše příspěvky do různého. Pan Kotek ještě? Kolik hodiny, prosím, je to setkání u pomníku 28. hodin? Bývá to většinou 9 hodin, takže myslím si, že ten čas zachováme na 9. na náměstí 1. května. Takže vám všem děkuji, končím tímto dnešní jednání zastupitelstva města, sejdeme se poměrně brzo a ještě poprosím o přečtení přijatých usnesení. Takže návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje jako členy návrhové komise pan Krejčí, pan Hanák. Další návrh na usnesení schválení ověřovatelů zápisu pan Brabec, pan Herman. Schválen program jednání. Materiál číslo 1 návrh usnesení zastupitelstvo města schvaluje realizaci investiční akce město Kuřim, základní škola Kuřim, vybudování nových výukových kapacit, novostavba celkové výši 52,6 milionů korun, včetně DPH. Materiál číslo 2. Zastupitelstvo města schvaluje zahájení pořízení změny územního plánu týkající se řešení dopravního napojení lokality Ohlus, rozvojové plochy E99 pro výrobu a skladování, která umožní dopravní napojení do lokality na silnici 1/43. Podmínkou pořízení změny je úhrada poměrné části nákladu na pořízení dokumentace změny. Změna bude projednána jako dílčí lokalita změny číslo 1 územního plánu Kuřim. Zastupitelstvo města schvaluje magistra inženýra Draga Sukalovského jako zastupitele určeného pro spolupráci s pořizovatelem při projednání změny. Materiál číslo 3. Zastupitelstvo města schvaluje zahájení pořízení změny územního plánu Kuřim spočívající ve změně funkčního využití plochy dopravní infrastruktury, bývalá vlečka, části na plochy smíšené, obytné v rozsahu ze žádosti, část na plochy veřejné zeleně a část na plochy sportovního vybavení za podmínky úhrady poměrné části nákladu na pořízení dokumentace změny žadatelem, včetně úhrady změn generelu odvodění města Kuřim, související s předmětnou změnou územního plánu. Zastupitelstvo města schvaluje dle zákona 183/2006 sbírky o územním plánování na stavebním řádu v platném znění starostu magistra inženýra Draga Sukalovského jako zastupitele určeného pro spolupráci s pořizovatelem při projednání změny. Materiál číslo 4. Schváleno zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 15 rozpočtu města Kuřimy na rok 2015 do zápisu. To je vše. Děkuji, má k tomu někdo připomínku? Pokud ne, tak ještě jednou díky a končím dnešní jednání. Hezký večer.